Chlupatý kaktus mám tak rád, je to můj zelený kamarád. Chlupatý kaktus mám tak rád. Od 10 5 na své poušti smutkem zavátý narod. Žili se mu 4 děti. Kaktus lidi, já jsem Denča, já Linda a dneska jsme si pro vás připravili 15 faktů o nás. Protože na YouTube teprve začínáme, tak jsme si pro vás připravili nějaké ty fakty, abyste se o nás něco dozvěděli. Víme, že ten donek už před námi natáčela miliarda youtuberů, ale to vůbec nevadí. Já se jmenuji Denča Novotná a já Linda Školová. Já jsem se narodila 6. 2. 2000, já 24. 2. 2000 a to znamená, že nám je 14 let. Náš rodný stát je Česká republika, takže obě dvě zastáváme českou hymnu. Ale ne, teď vážně, bydlíme obě v Ostravě Porubě. Obě máme jednu sestru, ale s tím rozdílem, že mojí je 7 a mojí 16. Obě dvě se ve škole učíme rusky a je to ta největší blbost, co jsme kdy v životě udělali. Obě dvě máme každou jinou ponožku. Já k smrti nesnáším květák a špenát a já vepřové maso a rybu. Já měřím 172 cm a já 169 cm. Ha! Gej! Obě dvě úplně milujeme smažený sýr a česnekovou pomazánku. Tyjo, nic lepšího vymyslet nemohli. A my chodíme do 8. třídy na základní školu Porubská 832. Naše oblíbená barva je zelená, protože obě dvě úplně žereme kaktusy, takže je jasné, že naše oblíbená barva nebude růžová. Jen růžová to může být. Já mám doma dvě kočky, Aničku a Oldu. Já mám taky kočku, ale Amálku. Obě dvě máme velký strach z výšek. Třeba teďka jsme byli v létě na táboře, kde jsme šli na opičárnu a my jsme šli ještě k tomu na náročnou trasu a už hned jak jsem tam vylezla, tak jsem myslela, že to nezvládnu. Co ty? Já taky no. Už nikdy. Nikdy víc. Kdybychom mohli mít nějaké super schopnosti, tak bychom chtěli létat, nebo se teleportovat, anebo číst myšlenky. Ty jo, to by bylo úplně úžasný. Takhle jako představ si to, ty jsi tady u mě. Vidíš, že se ti nikam nechce, je tam hnusně zataženo a teďka by si dala třeba, ano, luskla by si prstem a byla by si doma. Tak schválně, zkusíme si... A nebo teďka. Ježiš, to si o mě asi myslí. Jak kráva! Promiň, jak to víš? Zkusíme teda, jestli to bude fungovat. To chci taky. Oh my god. Naše nejoblíbenější písnička je Ranking Ball a my vám teďka pustíme nějaký ten starší záznam, kdy jsme se ho pokusili zpívat. Tohle je z dnešního videa všechno. Můžete nás podpořit lajkem, komentářem nebo odběrem. My se na nás budeme těšit zase do dalšího videa a čau!